to zničí! Demol... Oni to zničí! Pičo, čo má to kolo? Čo má to kolo? Dobre, ale Pojďte ještě! Pojďte kompíte do toho smrdí. Počkej, jde auto. Drogej. Nevím, doby. Dneska se těšte na 3 videa, nebo 2 videa. Takže těšte. Ej, a my pokračujeme. Co pokračuješ? Kopy do... Pojď dohnout. Jdem! Musím jít! Ne! Oni mě vám... To je... Kurva do kola, jak to vytečítou. Pojď, o piče! To nás bude demolice kola, vole. Kolik máš na... Pojď mi pustit duše. Nebo vlog. Kolik máš tam odběr? Jak 60. Jo? Můžeš tě přes 5 hodin natáčet. Ty vole. 5,5 hodin. Pojďme to tě... Kurva! Ty vyzvětíte kolo, vole! O piči. Počkej, tíkej to střih. Zmrš. Pojďme ty šprajchle něčím vyjebat. Pojďme to jebnout někam do prdele. Dívej, co se ještě jede. Nedělej pičoviny, vole, berem to ještě. Jo, bere to, dál. Jo. Nechte si to na dvorku někdo. Jo, pojďme to. A jede, pane Boha. Teď jo. A jedem. No byste vyzničili kolo, kámo. Tak jí to mě to. Nemám k tomu co říct. Ty vole, ne. Na čo budu jezdit? Pojďme vypustit duše, vole. Ne, to už je vypuštěné, co chceš kupat. Pozor se na to. Pojďme to protočit. Pozor se na to, vole. Dobré. Do piče. Čeky. Pojďme to ještě ohnout. O prdele! Pojďte se nějak... Pojďte se na... Co? To není GTA San Andreas, vole. Pojďte se někde na to projet, vole. Já na to pojedu ještě domů. Neházej to, co děláš, vole. Vidíš strom. Pojďte to, pojď to. Já to natáčím všechno furt. Na svý starý robogames.cz na kanále Robovlog, čekuj to. Demolice kola, vole. Exkluzivně, vole. Typy. Kamo ty... Tak pojďte, povedme. To je prostě. Pojďme to kolo prostě objebat. Vacek, ty jsi na tom projeď. Já na to ještě půjdu domů, co děláte? Ty umíš, vole, jebat, no? To musí vidět ještě mamka, jaký jsem načal kouně. To máš kapesně? Mamka to neviděla? Vole. Ne, stoj, voda, dej rozlít vodu. Budeme mávat? Jo, všichni máme. To je někdo jiného, rob. Jo, je to ona. Jedem, já jdu domů ještě, nechte mi to. Neníš to. A ty to zrovnej to znovu. Píči. Bude sex zadarmo. No hydrauliku, vole. Hej, pičo, ona... To je jak chopper. Hej, tam velká čokola možná. A pičo. Jde tam! A vyhoďte to na tu zastávku. Ona pasuje. Jdeme jí A ne, jebat na ní. A parkuje, pičo. Sex zadarmo. Dává to, to kolo. Napíkněte to na ten beton. To vem to kolo, vole. Jo, napíkni mu to na ten beton. Ne, vole, tak počkej, tady ta porka, vole, vole. A co, pičo, řekli, že to je naše kolo, vole, co nám udělá, pičo? Ale to je Ty pičo. Jebat. To bylo nebo. Neboj. Kdybyste mi ho nezničili a vrátili, tak by si to zašli. Ona si to zašukajte. Ber to, vole. A co vezš já? A ho to někam... Si to vezmete. Autobus. Tak to ty doučili třeba, vole, vezmete si to. Ale mě to dopošlo, daj to poprvé, nevíš.
Tady chce zastat se. No, Tady koň. dej kokot, vole. Píčo, moje boky, vole, jebané. Ty pičo, autobus, bacha, Kuba. To není autobus, ty kokot. Naklada. Tady jede na kladě. Že byste mi úplně zničili kolo. A on zastavil. O píče. Tady, kámo, tady se to... No dám kurva. Ty pičo, to je fakt nesesto. Kámo, víš co, tu drogy předávají, vole, tu se drogy předávají, vole. Máš Co zachytit má na tom? sníh, že by? Pokračujeme, dobré, takže pokračujeme v tomhle dalším videu. Tady ne, dělej, tady to neháš, o prdel. Kokote. 20 tiklů, kurva. Tam chceš sportovat, co? Nehodíme to tam někde, ty vole, já to tu nebudem házet, vole. Tak ti už mám na tyru. Nedělej blbosti, to... A Havířov je moje město, takže tady se můžete rozloučit, dámy a páni, tímhle s tím kolem. A já se Versace. vyjebali jsme tohle kolo, dámy a páni, doby a snablik. Ano, tak celou dobu od vás jsme zdemolovali od Patka kolo. A on si ho stejně, vole, bere. Takže můžeš něco říct. Bylo to prdel. Aha. A teď jdu domů a dám na Jakub Jakub Dobiják. Jo, Jakub Dobiják. A dám tam moje 3 videa, tak se dívejte. Vyzvíte si to. A co s tím, Danek? já nevím. MC Roboky. Tak si ty to hodit do Lučíny? Tak pojď s náma. Jo, jo. Ale píču pokuta, vole. Já to přiblížím. To je bude jenom 420 píč hovno. Ale byly roboky. Nech toho, kurva. Já bych jenom na závěr řekl pár důležitých vět. Moje první věta je... A druhá věta je... Jestli jste nerozuměli, tak to byl Kuba, jo? Tak to bylo moje všechno a jdu se vychcat někde. Wow. Takže teďka exkluzivně vidíte... Bacha, on potom ještě je. Exkluzivně vyjebané šprajchle v prdeli, dámy a... Exkluziv do piči! Kurva. O piči! Kurva, postav se zmrze. Má vyjebané ruce. Pičo, ber to kolo, vole, jdem. A chci to co hodit do... Ano, ale vem to do prdele. Vole, možná. Nehodíme to nikde, jdem to pěkně ekologicky vyšetřit. Takže jdeme třídit pěkně ekologicky. Nejprve jsem tady sejmu kuličku a kokot! A pičo, jdi auta, kokote. Slabik? Slavě si mám vyjebal. Vidíte, dneska ještě 18. března a furt máme sníh. Bez regeco. Tady má někdo zemřený vchodík, vole, tady kdo je. Jdeme, pičo, ber to kolo do prdele. Bacha, vole! Zabal! Kokot! Zajebalo. Kokote jdem, vole! To nech jak pičo furt. Takže... Pojď, vole. Jo. Takže teďka už bude menší
střih a potom se opět uvidíme. Pacek, Bagge a Šnáblek. A tady RoboGames na kanále RoboVlog 60 odběratelům. Snow, bitch. Random vlogy every... Zlatý spod. I čo jebat? Bereš to ty pěkně, Vacíku. Já jsem RoboGames. Kokot, já už zdravím. Matěj. Dneska dám na YouTube videa Jakub. Době. Kokot mi nedávaj. Pěkné sračky, vole. Ty pipko. Nabil. MC Nikolas. Ten má velký klas. No. Bacha! Pamatuješ, kam jak jsme tu chodili na ten strom? Že tady právě ty špendlíky. Jo, jsme Ale tam právě nižší kokot. se neviděl, vole. Dobrý, já se to štípe, Bacha! Děvko! Pojďte mi ty kozy! Děvko! Kurva. Nasi, vole. Vítej nově. Vacek! Welcome to the channel, VIP tutorial. Čapce. Shake. Můžete si těšit na další video za hry Shake and Fidget. Já udělám mají recenzi ze Shake and Fidget a to udělám na 2 díly, vole. Díle bude. Potom budou ty víkendy, bonus, kurva. A druhé bude Einstein 3 videa Kuba nahraje dneska. Tady Doby tu nahraje, já vám dám jeho kanál do popisku videa. A on nahraje 3 videa. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Oh my god, jsem dobrý němčina a angličtina. Jale Vacku, Chommer Base. Jáše. Kurva, kde to dal? Mám tam pro něho zajít? Tam, kde jsem moc dál. Kde jsem dál? Tady hned kousek. Tak ček. Mám pijáš. Ty co chůzku. Pojď, dělej, hecuj. Dělej, pojď, hecuj. Dělej, kurva, pusto. Pepej! Co prdele, vole. Vacek nemůže strnout. Ty kokos. Ty pičo. Požene. A to ještě mu pomůže, že to byl, vole. Běž do prdele. Čo? Jež! Druhej! Jebát už. Typy. Jo. Ale teď je to skoro vidět, vole. Bude to Krální paní. Já se s váma definitivně loučím. Takže čau. Zdravný. Je to v píči. Kurva.
Nikdo nejde. Nejde nikdo. Já se s váma loučím, čest.